Den pro kamarádku přírodu. Skautský přístav Ralsko Mimoň spolu s DDM Váška uspořádal zajímavou akci pro děti, rodiny s dětmi i širokou veřejnost. Den pro kamarádku přírodu, Mimoňský ekoden, navštívilo téměř 130 účastníků. Letošní již sedmý ročník byl zaměřen na Mezinárodní rok lesů 2011. Soutěžilo se v 9 disciplínách s tématikou ochrany životního prostředí a ekologické výchovy. Děti poznávaly listy, určovaly, co do přírody nepatří, s čím si příroda neporadí. Vytvářely pohádkové postavičky z listů. Po splnění disciplín byly děti odměněny. Soutěže a hry si mohly děti zpestřit projížďkou na lodi po zámeckém rybníku, zaskákat si na velké trampolíně nebo se podívat, co dokážou pejsci z klubu Agility Mimoň, případně si se svým psím miláčkem i Agility vyzkoušet.